Ahoj, jsem Maki a vítám u dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme Venmaki letní obě od Kuby a děkuju na Kubo, prosím, příště, když mi to budeš posílat na e-mail. Já jsem si toho nevšimla, ty jsi tam nedal odkaz, takže jsem to pak našla na tvém profilu. Ale dobrý, jdem si ho zahrát. Už ho mám nějakou další dobu, ale dřív jsme se k tomu nedostali. Na začátek tady máme teda vážně Vendo. No tak když to jde, tak prostě abych to nevyužil. Splynul. Mám cool. Kokosový drink. Mám tady bar. Celkem s nějakým nemakným Jacobem a s nějakou Jessie. To nás nezajímá. Jo, ale musíš se nechat, že Počkej. Jsi tam lehla. Přesně takhle. Já doufám, že bude všechno fungovat, protože upřímně nevidím checkpointy, takže budu doufat, že teda to za prvý bude jednoduchý, že nebudeme muset furt umírat. A za druhý limonáda, dám si limonádu, tady nějaký lander, okej. Okay. Všechno tady padá. No všechno tu padá, nevím proč. Wow, wow, no tak tyhle ty koule jsou mega nebezpečný. Vendo, kde se spawneš? Kde se spawneš? Ale musí se nechat, že jo, máme moc... Jo, dobrý. O, že máme moc hezký nebe, jak jsme padali, jo. Tady to tolik není vidět, jako je vlastně. Ale jo, ten background je mega pěkný, no. Ty vogo, tak tyhle ty koule jsou fakt jako nebezpečný. Tak tyhle ty koule se mi jako nelíbí. Ne, ona nejdou uhla. Ta potvora jedna. A já bych chtěl říct, že zrovna jako ty koule tam jsou teda jako fakt jako takový, no, že zabugovaný lehce mi přijde, no, ale ne, tak nevadí. Je to na tom provazu, to je jako, když jsou takový ty musí se ta poslední ano, koule jíbat? Jako ty platformy, přesně tak, no takový já jsem rád, platformy. Že už mám za sebou. A ty fakt jako s Vendou nesnášíme a vlastně jako by vždycky děláme na schvál to, aby se to začalo, že jo, hejbat. Hejbat? Ale jako kdybych tam skočil? Ne, já jsem si tady tuhle tu rozkinklala už dost. Vlastně, teoreticky jsou to takový ty kouličky, jestli, nevím, asi jste to, no proč říct, viděli asi ve filmech, třeba na terapii je mají takový ty železní kouličky na takovém tom podstavci a jak jednu vlastně jako otáhnete, aby to začalo bimbat a přesně tak se cítím teďka. Bim, bam, bim, ano. Dobře. Takže pokus číslo, nevím už jaký, ale teďka to cítím v kostech, že znova umřu, ale to nevadí. Teď to cítím. Ježišmarja, ty vole, kdybys to viděla, jak to vidím já. Já jsem ti teďko viděl, že jste úplně lítala nahoru, dolů, vůbec jsi říkal, co se sakra děje. Vůbec nedivím a trošku už vidím na kameře, že mi rudne hlava, ale co si budem, není to z toho, že bych byla naštvaná nebo tak, ale kvůli tomu, že je tady hrozný vedro. A to. Můžete mi říct, proč se to teďka tak jako kinkla? No. Přesně, jako tam to, jak jsem říkala, to, co jsem myslela. No. Já zůstanu asi velice, velice dlouho. Upřímně vůbec se mi do toho nechce, když na to koukám. Já se ti ale vůbec nedivím. O můj bože, no nic, tak já to musím zvládnout, jo, prostě musíme to zvládnout v ten moment, se prostě odpojíme a ono to třeba přestane. Jo, to by to vždycky mohlo, nebo hoře, že by se to resetlo, no. No, to jako... vždycky by to mohlo fungovat, ale jistá si tím... Nejsem. Ok, zajímavý, možná to vidím úplně totálně jinak, jak to rozhoupaný, to jako jo. Ty teď jsem tě viděl taky úplně, že jsi letěla nějak nahoru, já nevím, co to bylo. Větší. Ale už se mi to nehýbe tolik. Prosím, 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 prosím. Co děláš na té kouli, Václave? Já jsem tam jenom chápeš to, že mě to teďka úplně rozhodilo? Jak to? A za to já nemůžu. O mi bože, jo. Ooo, pecka. A extrémně se mi potějí ruce, jo. Ano, to není moc příjemné. No nic, máme tady krásný dvě autička. Sakra, kdy jsi vzal ten míč? Nevím, tady prostě random byl, anebo se mi zase dal do toho do ruky, což je taky hrozně divný. Jinak teda ne, že ne, proč do všech věcí, co já tady skoro narazím, tak všechny se hejbou. To nevadí. Jako, taky trochu, já nevím, je lehce rozbitý tohle, to mi jo. Maky si, jo, ne. Dobře, tak nic. Třeba tak tady to nejde. Aspoň, že to není tak dlouhý, ale zase jako je to takový složitý kvůli tomu, že co si budeme, ty auta se prostě vždycky v každém obíčku nebo kdekoliv se ovadej hrozně blbě. Takže jsem ráda, že to není nic dlouhýho. Jo, moji se hrozně smejkaj, no, to je hrozně napěst. Jo, že jsem v cíli. Jo. Ale VTF, prostě vydáte šipku doprava. No, a jedeš prostě, doleva. No, ano. Jako, co to je za blbost, já to nechápu. Ty auta jsou fakt občas jako opravdu retardovaný. Ježiš, Vendo, ty jedeš nějaký rally, nebo co? Čuma to, já nemůžu ani zahnout prostě, co se děje? A ty jsi jel strašně rychle. Ne. Jo?
Ty jsi úplně, to úplně asi viděli jinak, jsi to tam úplně totálně najednou rychle jel a prostě jsi to tam úplně... Věťale! Jsi se zabugl... Dobrý, ty vole. A úplně to tam nahučel do těch barelů. No tak jsem to prostě zkusil, no. Ale ne, jako, nevím, no, prostě je to taky divný, no, trošku. Proto prostě my krat... s Vendou vždycky, když hrajeme nějaký oby, teďka naposledy jsme hráli vlastně s autama, když jsme řídili oba dva. A proto já možná jezdím dopředu a dozadu. Já možná, ale nechci si lehnout. Lehnout? No, aha, ty si říkáš, že furt u mě, no, tak nic. Pak je zpomalená. Je, Vendo, budeme koukat tady na západ slunce, to je tak romantické. Pojdeme dál. Je, radši jsem chcípnul. Je, já taky. Ty taky. Je, já znova. Tady jde vidět, jak Maki taky chce romantíku. Romantíku, radši umřu, než tam být. Se mnou, no to je fakt skvělý. Že jo? Ale rád slyším. Shodli jsme se. Je, tamhle jsou donuty, který se hejbou, Vendo. Super, já se nikam nemůžu vůbec dostat, já nevím, co se jako děje. A už konečně. Máme i tobogán a máme tady další, teďka to bude taková blitinka, jak se točíme. A musí to být tady chvíli. Ty vole, ne. Podělaný lazy, já nevím, prostě nemůžu tam vůbec to přeskočit. O můj bože, tak ty donuty teďka byly takový... Že jsem se bála, že vylítnu, něco jako když, pokud jste někdy byli na kolotoči, což si asi myslím, že jako jo, a někdo vám to roztočí hrozně moc rychle a musíte se držet si vůle, abyste jako nespadli, tak přesně teďka jsem se tak cítila. Tak krásně rozdílem, že se nedržíte. Vážně, to je ještě rychle. Já jsem si vždycky udělala kolečko, open, ice cream, je, zmrzku bych si dala, dodáme si pak zmrzku. Můžem, máme zrovna, že jo, tu ve té vaničce, to bychom si mohli dát. Je, ale bazének, Vendo, smočíme si nohy. To je ten míč, ne? Ne, nemůžu si to sebrat. Tadá. To je úplně z toho mám halušky. Jako jo. Tady máme houpačku. Nemůžu si sednout. Ale to vůbec nevadí. To vůbec nevadí. Tady jedeme teda nahoru lehce, to není až tak těžký. Naštěstí tam nejsou až tak velký díry, takže je malá pravděpodobnost, že byste tam zahůčeli, což ale stát se to může. Pak tady máme tady opět bar. Na svalence zase. Pravda, ale to je trošku jiný na svalenec. Nevšimli jste si, že možná Kuba nás chce opít, že je tady na každém rohu bar nebo takový jako odpočinkový místo. Jestli malinko. Tak jako rozumím. Jako proč ne, že jo? Dala bych proč si. Můžu sedět na kytce? Nevím, Vendo, teďka je tady romantika, jo? Vidíš ty stromy růžový? Uj. Celkem zajímavý tvar toho srdíčka, že je úzký a musíte to přeskákat. To se mi celkem líbí, to jsem asi možná jsme ještě v žádném obíčku neměli. Takže to nevadí. Tohle je taková jako jak valentýnský. Tadle ta valentická část. Romantická lokace. Romantická lokace, která mi nejde. Maki! No jo, no. No to nemůžu. Je to na moje tlusté nohy moc úzké. Ale? Dobrý, mám to. Víš o tom, že to můžeš normálně přejít. To nevadí. Joha, já jsem vždycky skákala. Já jsem to kompletně celý právě přešel, víš? Joha. Tady máme nějaký esíčka. Tam byla taky zase odpočinková zóna. Při růžových stranech. Je odpočinková zóna před tím, že dostaneš rage určitě. Cože, ne. Jak jsi ne? Spadnul? Jsi tam nedoskočil nebo co? Jo. Prostě jsem se toho nechytil, no. Nechytil, jo. Umíte si představit, kdyby Roblox, ano, některý oby to mají. Tady máme pískovou část. Takovýhle pískový hrady jsem nikdy nestavěla, asi by mi to ani nešlo a ani by mě to asi nebavilo. Takže tak, že některých vlastně, jak jsme hráli takovou tu hru, je to i ve Fortniteu, je to i originál, jak furt musíte skákat nahoru a nahoru, jak se tam i ty postavy občas jako chytily. Jo, jo, jo. Tak neumím si představit, kdyby to bylo úplně v každém obíčku. Třeba. Tak, cílová rovinka, jsem tady první. Nejseš. Jdeme nahoru. Byl jsem tam první. Ne, teďka je to cílová rovinka. Na život a na smrt. Vole, ty jsi mě odšťouchla hlavou, ježíš. No, teď kvůli tobě jsem spadnul. Ale víš, co je pozitivní? Ne, nevidíme smrti. To je škoda. Protože bys měl tolik smrtí ze začátku. Jo. To je pravda. O, ty jsi tady v tom. Vendo, my jdeme v tom tobogánu. Hlavně prosím, nedávej to spawnu. Ne, já jsem se převrátila.
Dobrý, vidím tvoji hlavu, jak čumí z toho tobogánu. Dáš ten spam, tak co mám prosím. Dát? Jo, hlavně, že to nedávej a teď najednou. Dáš ho? Já si to dojdu. Tak já jdu za tebou. Dobře, klidně jeď. A já si to třeba tě šťouchnu. No já už nemám ten kruh. Tak mě šťouchej ty, čau. Ne, počkej. Ať mimo, kdyby se tam zaseknul. A opět tady máme bar. Opět, Maně, to nám naznačuje, že si máme něco dát. Máme tady krásný i houpačku, Venda se zase rozhoupá. Máme tady i dokonce bazenek. Celkem roztomilý. Já si myslím, že mně se to líbilo. Bylo to... Ježišmarja. Byl to jedno... Já jsem se otočil. Zároveň tam byly, ne že bugy, to ne, ale byly tam prostě jako části, které byly těžké, ale nebylo to úplně takový to, že byste chytili reč, protože to bylo třeba úmyslně daný, jo. Takže to jsem ráda, protože to nemáme rádi, na to si vždycky stěžujeme, takže jsem ráda, že teďka to bylo takový jako klidný v podstatě. A doufám, že i trošku snad vtipný. Budete to mít v popisku videa a my se uvidíme příště a děkuji za oby, takže tak, mějte se hezky a čus. Čus.